Vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, já jsem si všiml, že když začal hovořit první řečník z opozice, tak se sál po mé pravici, tedy místa poslanců ODS a TOP 09, velmi zřetelně vylidnila. Vážené kolegyně a kolegové, já myslím, že jestli by měl v tuto chvíli někdo odcházet na protest proti tomu, co se děje v této zemi, tak to nejste vy, kteří držíte tuto vládu moci. Víte, tady přece nejde o nějakou bramboračku, o které hovoří pan předseda vlády, který se nám snaží namluvit, že tady snad něco vyšlo v novinách, něco se povídá, ono se to ještě neví, jak to vlastně je. Tady je přece obviněno několik lidí ze závažné trestné činnosti. Z toho, že nabízeli úplatky, z toho, že přejímali úplatky. A jsem přesvědčen, že tohle je věc, která nemůže skončit tím, že nám tady pan premiér řekne, že on se cítí nevinen. Tady byla zneužita zpravodajská služba. Vojenská zpravodajská služba. My jsme státem, který je organizován v Severoatlantické alianci. No větší mezinárodní ostudu jsme si snad nemohli ani představit. Tady byli sledováni podle nikoli mého názoru nebo podle toho, co vychází v novinách, ale podle informací, které jsme obdrželi od státních zástupců a od policie, tady byli sledováni lidé touto zpravodajskou službou, přestože to nebylo ani v působnosti této služby, ani v působnosti těch, kteří tyto úkoly dávali. Kdo byl ještě sledován? Byla sledována, tak jak jsme se dozvěděli, manželka pana premiéra, byl sledován někdo z opozice, byl jsem sledován já, protože jsem předseda poslaneckého klubu, o tom také třeba rozhodla paní Naďová nebo ne. Já si myslím, že tohle přece není nějaká běžná situace, kdybychom se mohli tvářit, že se nic neděje. Já se přiznám, že můj vztah k panu premiérovi nikdy nebyl zrovna vlídný. Já jsem ho nepovažoval nikdy za člověka, který je dobrým premiérem, protože není dostatečně silný odolávat tlakům, které jsou na něj kladeny. Ale rozumím tomu, že žije v době, která není lehká. Nikdy, nebo téměř nikdy jsem nesouhlasil s jeho návrhy řešení tak, jak si myslí, že by měla tato země být směřována. Ale do dnešního dne jsem měl pocit, že se jedná o člověka, který je soudný a který určitým způsobem ví, kde je ta mez, kde je ta hranice a že nemá zapotřebí, aby dnes vystoupil způsobem, jakým vystoupil a poškozoval dále Českou republiku. Já panu premiérovi jsem do dnešního dne věřil, přestože máme jiné názory, že on jako člověk má respekt České republice a byť máme jiný názor na to, jakým způsobem by měla vést, by měla být vedena, tak alespoň v té jedné věci se shodujeme, že máme zájem na tom, aby Česká republika nebyla poškozována. To dnešní vystoupení pana premiéra Nečase musím říct, že pro mě osobně je nedůstojné premiéra České republiky. Já bych se chtěl zeptat, kde je Karel Schwarzenberg jako morální autorita, která by měla dbát na to, aby vláda měla důvěru lidí. Já myslím, že přece to, co je jasné, je, že ODS v této situaci nemá moc možností. Buď odejde a utrpí obrovskou ztrátu, no a nebo odejde později a nedostane se do poslanecké sněmovny, ale to je na ODS, jak ona si tento problém a toto dilema vyřeší. Ale myslím si, že TOP 09 a pan místopředseda Schwarzenberg jsou tady také proto, aby převzali odpovědnost dnešním dnem za to, že tato vláda pokračuje. Když poslanci TOP 09 a celá strana TOP 09 a starostů bude nadále podporovat tuto vládu. Tady přece nejde o nějaká politická jednání, která byla učiněna mezi rebeli a zřejmě paní Naďovou nebo někým dalším. Určitě, kdyby byli stíháni lidé za to, že se dohodl pan předseda Nečas s panem místopředsedou Schwarzenbergem na tom, že jeden bude ministr zahraničí a druhý premiér, pak bych i já řekl, tohle není trestné, není možné je vydat.
trestnímu stíhání, pokud by se o to policie pokusila. Protože to je standardní koaliční dohoda. Ale pokud někdo nabízí výměnou za to, že někdo odejde z poslanecké sněmovny nebo nějak hlasuje místa v dozorčích radách, místa v představenstvech firem nebo jiné brebendy, které nejsou firmami toho konkrétního člověka, ale jsou firmami státními nebo polostátními, tak jsem přesvědčen, že tohle je vážná věc, přinejmenším na odchod vlády, když ne na trestní stíhání. A poslední důvod, který si myslím, že je velmi vážný pro to, aby vláda odešla, a odešla nejlépe dnes, podala demisi, respektive podal svou rezignaci pan premiér Nečas, tak ten je velmi vážný. My přece tady máme vládu, která může ze dne na den odvolat nejvyššího státního zástupce. My tady máme vládu, která už obměnila všechny policejní důstojníky na těch v těch nejvyšších patrech politiky. A já myslím, že není dobře, když tady bude vláda, která může ovlivňovat vyšetřování tak závažné trestné činnosti a může mít vliv na státní zastupitelství. To přece není možné a ta vláda musí odejít. Musí odejít co nejdřív, musí odejít v řádu hodin. A já jsem přesvědčen, že my všichni ostatní, kteří to myslíme s touto zemí dobře, musíme udělat všechno pro to, aby to trápení České republiky a konec konců i trápení pana premiéra Nečase mělo co nejkratší konec. Děkuju.